Ahoj, v tomhle videu jsme si prohlédli italský bojový příděl Lidla, nakrmili jim obyvatele lesa a hledali kameru, kterou nám někdo v lese ukradl. Tohle bude ještě hodně zajímavé. Zvenčí je italská bojová dávka velmi podobná té ruské. Otevřeme ji a podíváme se na ni. Takže uvnitř je kartonová krabice, i když ne, jsou dokonce tři. Zřejmě rozdělili všechno do tří jídel. Snídaně, oběd a večeře v tomto pořadí. Začneme snídaní. Vidíme tu tři zubní kartáčky a malinkou zubní pastu. No, zdá se mi, že by si člověk vystačil s jedním kartáčkem. To si všichni Italové berou na každé čištění zubů jiný kartáček. Dobře, jdeme dál. Dále tu máme tyto jednorázové sáčky na odpadky. A obyčejnou jednorázovou plastovou lžičku. Dost křehká, řekl bych. Pak cukr, granulovaný čaj, dezinfekční tablety do vody a pěkné instantní kapučíno. Uděláme si ho později. Dvě takové malé marmelády, tablety paliva do vařiče a samotný vařič. Později půjdeme do lesa a vyzkoušíme ho. A hádejte, co tam ještě bylo? Co myslíte, že to je? Ne, není to instantní nápojová směs. Ale je to nějaký nápoj, který má 40% objemu alkoholu. Je to skoro jako vodka. To je překvapení. Ale ke všemu je naše situace s jídlem k snídani poněkud smutná. Jen taková čokoládová cereální tyčinka. Možná máš zbytek jídla kompenzovat tím panákem whisky? Uvaříme si čaj a to je všechna snídaně, kterou dostaneme. Dobře, jdeme si udělat oběd, ale tentokrát půjdeme hned do lesa vyzkoušet vařič. Ale cestou na místo natáčení jsme našli takovouhle díru. A v ní byly nějaké jeskyně. U těch jeskyní byla vykopaná zem a nám se zdálo, že tam někdo musí bydlet. Nějakou dobu jsme čekali, ale nikdo nevycházel. Asi se prostě báli. Podívejte se na video až do konce a uvidíte, jak jsme tohoto obyvatele vypátrali a jak nám ukradli kameru. Mezitím pojďme k přídělu. Otevíráme oběd a máme sadu příborů. A také dva z těchto balíčků, což jsou nějaké krekry, jak jsme pochopili. Trochu se rozpadly, ale to nevadí. Sada příborů obsahuje všechno, co byste mohli potřebovat. Lžíci, vidličku a nůž. Otevřeme marmeládu a namažeme si ji na chleba. Vypadá to výborně a také to skvěle chutná. Připravíme si vařič. A tohle je hrnec, ve kterém to všechno ohřejeme. Tak, máme nějaké plechovky. Minestra di pasta. Ten název zní docela chutně. Pojďme se na to podívat. A páni, je v tom spousta těstovin. A v omáčce jsou i fazole. Vezmeme si další plechovku a na ní je napsáno, že je to krutí v želé. Páni, kousky masa v želé. Ani gram tuku nebo chrupavek. Jen samé čisté maso. A je ho tam tolik. Podívejte se, jak je to velké, ani se to nevejde do hrnce. Vypadá to tak lákavě. Musíme to rychle ohřát. Vezmeme palivové tablety do kamen, vložíme je dovnitř a zapálíme. Přikládáme hrnec a ohříváme ho. Toto palivo mimochodem dobře hoří a nevydává nepříjemný zápach. Mohli bychom vařit i vevnitř. Máme z toho takovou kaši a je opravdu chutná. Kromě toho porce je tak velká, že jsme se z ní najedli dva a něco jsme nechali pro ta zvířata, která žijí v jeskyních. U
Uvidíme, jestli později snědí. Zapalujeme další tabletu paliva a ohříváme si vodu, abychom si udělali cappuccino. A cappuccino moc dobré nebylo, v předchozích přídělech jsme měli lepší. Zbývá nám ještě jedna konzerva. A tady máme tento ovocný koktejl. Jestli si vzpomínáte, je velmi podobný tomu, který byl v MRE od Němců. Protože začalo pršet, jeli jsme rychle domů. A zjistili jsme, že jsme vám zapomněli ukázat tyhle vitamíny, které tam dávají. Páni, to je opravdu promyšlené. Z nějakého důvodu jsou tam dva druhy vitamínů a jeden jsou takové velké pilulky. A vypadá to, že se musí ředit ve vodě. Hned to zkusíme. Hodíme je tam a nic se nestane. Zdá se, že byste je měli sníst bez ředění. Aha, myslím, že bychom je měli zapít vodou. Dobrá, přejdeme k večeři. A tady máme opět sadu příborů a tuhle energetickou tyčinku. Vypadá a chutná hodně jako hematogen, který se dá sehnat v lékárně. Dále si vybalíme krekry. Vyndáváme hlavní jídlo, kterým jsou medaliony di carne bovina in gelatina. A také insalata di riso. Večeři budeme vařit na plynovém hořáku. Otevřeme zelenou konzervu a vidíme v ní. Vidíme tam rýži. Také kukuřici, mrkev, olivy a jsou tam i kousky masa. Otevřeme druhou plechovku a v ní je... nějaké želé? Ano, želé a v něm tři kousky sekané. Snažíme se je dostat ven. Jen se podívejte, jak jsou obrovské a kolik masa voják v této porci dostane. Zapalujeme plynový hořák a dáváme všechno na oheň, protože se nemůžeme dočkat, až to všechno ochutnáme. Jak se to ohřívá, rýže se stává tekutější a pokrm se mění v jakousi kaši. Rozřízneme medailonek. Wow, je to všechno maso. A je velmi chutné, stejně jako rýže. Otevíráme marmeládu a protože jsou krekry velmi drobivé, můžete si je do ní namočit a hned sníst. Také je tu instantní káva. A ještě jedna důležitá věc. Tohle je docela fajn večeře a obecně velmi dobrý italský bojový příděl jídla. Porce jsou obrovské. Dokonce jsme se rozhodli nevyndat z plechovky všechnu rýži a nechat si trochu na později. A teď je čas zjistit, kdo bydlí v těch jeskyních v lese. Rozhodli jsme se tedy, že v jejich blízkosti nainstalujeme skrytou kameru. K tomu použijeme tuto bezpečnostní kameru s nočním viděním a budeme doufat, že v drsných lesních podmínkách přežije. Budeme ji napájet z této obrovské powerbanky s kapacitou 20 000 mAh. To by mělo stačit na celý den. Vložíme do ní 32 GB paměťovou kartu a izolujeme powerbanku tepelnou izolací. Protože v noci by mohla být zima a baterie nemají rády teploty pod nulou. Kamera bude umístěna v kartonovém přístřešku, který by měl aspoň trochu ochránit v případě deště. Druhý den se vydáme do lesa, abychom kameru nainstalovali. Mimochodem, po italských těstovinách nebylo ani stopy. Kameru jsme nainstalovali těsně před otvor a mírně ji zamaskovali spadaným listím. Všeho necháváme a jdeme domů, vrátíme se druhý den. Po noci jsme se nedočkavě rozběhli do lesa, abychom vyzvedli kameru a zkontrolovali záznam. Jaké však bylo naše překvapení, když jsme místo kamery našli jen kartonový přístřešek. Hned jsme si mysleli, že ji našli a odnesli lidé. To je tak frustrující. Ale počkat, na kartonu byly stopy po zubech. Možná, že to neudělal člověk. Nevěděli jsme, v co doufat, a tak jsme začali hledat kameru kolem díry a vzdalovali se od ní čím dál víc. Občas jsme narazili na kousky rozkopané země s listím.
A na jednom z těchto míst jsme našli naši kameru. Neuvěřitelné, ne všechno je ztraceno. Ale kdo ji sem přinesl? Kdyby to byl člověk, pochybuju, že by kameru zahodil. Pak to muselo být zvíře. Bohužel se nám nepodařilo najít powerbanku, ale až roztaje sníh a bude na pozadí listí lépe vidět, přijdeme sem znovu. A měli jsme pravdu. Asi 100 metrů od díry jsme viděli kusy roztrhané izolace a samotnou powerbanku. Nevím, proč to bylo celé roztrhané a na samotném zařízení byly stopy po zubech. Takže je dobře, že je taková robustní. Zajímalo by mě, co se tu dělo. Dobrá, vyjmeme flešku z kamery a poběžíme se podívat, co se stalo. Dokud bylo venku světlo, nic se nedělo. Už jsme si mysleli, že tam nikdo nebydlí. Ale jakmile se setmělo. Ježiši, co to sakra je? Co to je? Nějaký pes? Nebo vlk? Ale ti přece nežijí v norách. No jasně, je to liška. A docela velká. Mohla by nás ošklivě pokousat. A my jsme se tak směle procházeli poblíž tohoto liščího doupěte. Celkově byla tato liška velmi opatrná a trpělivá. Všimla si naší kamery a více než hodinu se neustále dívala ven z nory a schovávala se zpátky. A po chvíli jedním rychlým skokem zmizela z dohledu. Půl hodiny se nic nedělo, ale pak se ozvaly nějaké zvuky. Něco otočilo kameru vzhůru nohama a pravděpodobně vypadl napájecí kabel a to byl konec záznamu. Co se dělo dál, jak se kamera dostala 50 metrů od tohoto místa a powerbanka ještě dál je záhadou. Co si myslíte vy? Napište svou teorii do komentářů.